Chcete také pomoci Ukrajině? Já když jsem chtěl pomoci, tak to dopadlo tak, že jsem si celý den googlil, kde je vlastně co potřeba. Dopadlo to tak, že jsem v 9 v 10 večer jezdil po celém Brně s autem naloženým plným madraček a 3 lidi si mě přehazovali, kam to je potřeba dovíst. A abyste nemuseli dělat celodenní research, tak jsme pro vás připravili jednoduchý nástroj, mapu, kde mohu pomoci. Jedna z věcí, která je potřeba, je samozřejmě ubytování. Stačí to kolikrát na pár měsíců, nemusí to být na několik roků. Můžete pomoci také tím, že někoho přivezete. Můžete jet na hranice, kde máme koordinátory, se kterým si rovnou zavoláte a už víte, koho povezete zpátky. Když máte auto a chcete pomoci, nemusíte jezdit rovnou na hranice. Když někdo doveze člověka z hranic, tak už je docela unavený a hodně mu bodne, když ho například na parkovišti v Brně převezmete ty lidi a rozvozíte je tady po okolí. Můžete pomoct například tím, že svůj dům zadáte do mapy jako bod podpora lidem, kteří převáží lidi. Protože ty lidi často jsou po cestě dost unavení a potřebují si odpočinout. Další kategorie pomoci je materiální pomoc. Nejčastěji je to třeba nábytek. Ty lidi často přijedou do nevybavených bytů, takže jsou na mapě místa, kam můžete vozit starý nábytek. Co je dneska taky velmi potřeba, tak je zdravotnický materiál. Jsou sběrný místa, kam můžete dovízt a oni to už dopraví přímo na Ukrajinu. A dám vám takovej tip, nemusíte něco kupovat a podobně. Stačí, když se podíváte do auta, když máte například autolékárničku, která vám má za půl roku projít, běžte, kupte si za 110 Kč novou a tu starou jim pošlete. Nezapomeňte na to, že každá lékárnička může zachránit jeden život. Z hranic nám často přijíždí mámy s dětmi a ty samozřejmě potřebují výživy, plynky, hygienické pomůcky, ale taky hračky a plyšáky nebo oblečení. Máme tu zkušenost, že ty lidi, když přijedou, tak první co, tak se vás zeptají, kde by mohli pracovat. A proto je super, pokud nabízíte nějakou práci a víte, že by ji mohli dělat, tak si hoďte na mapu bod Nabízíme práci lidem z Ukrajiny a stručně tam popište, co hledáte. Další věcí, kterou se dá pomoct, jsou například, když nabídnete nějaký překlady. Nebo se pořádají různé kulturní akce. I toto jsou věci, které na tu mapu patří a vy sami nám píšete další body, které by jsme mohli přidávat. Takže i pokud máte nějaký tip, napište nám na info@kdemohupomoci.cz. Ještě bych vám rád doporučil dva weby, a to je konkrétně web pomahejukrajine.cz a stojimezaukrajinou.cz. Díky webu, kde mohu pomoci, už jste pomohli desítkám rodinám a já vám za to strašně děkuji, protože každý ten bod na mapě pro mě představuje jednoho hrdinu. Jestli tomu chcete pomoct tomu projektu, najděte si na Facebooku, kde mohu pomoci a když tam dávám příspěvky, budu strašně rád za sdílení. Budu strašně rád, i když tady toto video pošlete dál, protože si myslím, že pomáhat je strašně důležitý a já vám děkuji za to, že jste tak ochotní, protože Česká republika je dneska plná hrdinů.